Kam čučíš? Ale nikam. Prosím tě, já přece vidím, že někam čučíš. Ne, nikam. Když říkám nikam, tak nikam. Proč mi tohle to vykládáš, když já jsem úplně jasně viděla, že jsi tamhle někam čučel? Prosím tě, já snad musím nejlíp vědět, jestli někam čučím nebo ne. No, to jo.